Trečia pas Tadi James a Tadi Gultar. A jeho brácha právě před chvilkou odešel a se nechtěl být to zvíře. Tak jo, pojď ukazovátko. Překážka 1, překážka 2, překážka 3, překážka 4, překážka 5. A ty 4 a 5 možná nevidíte. Tak jo, jdeme na věc. Teď se dívat si, jo, mori. Tak jo, tady je mašina. A tady je strážce kouta. Teďka se mašina Jeden. Překážka má z kolena a mašinka je v hajdu. Tak tohle je moc dobré nebylo. Ukážeme vám stopnutí. Cole už zachraňuje. Jak vidíte, mašinu zvedá a ořazuje do prdele, protože říkám, že hovno uhlídá. Ano, přiváží na místo a zase hovno hlídá. Tak jo, vypadá to jako koukni v noci. Koukni na mě, vidíš mě? Jo. My natáčíme. Jo, natáčím. Jo, aspoň jste nazdar tady James. A to už si říká, ty debile. Aspoň jste jak to tady vypadá. Tak jo. Dělali jsme obyčejný blatma. Tady borec jsem to rozsvítil. Tady borec to rozsvítil. Tak jo, svítí nám všechny světla. Teď jsou pojistky, kde to zapnul. Tak jo. Tohle. Jdeme na věc. Tak to jsme to podělali. Tak jo, jedem, jsme vykolejený. Jo, vykolejený jsme. Takže záchranářkou zase hovno uhlídal. A jak znáte, tak tady se nám to moc nepovedlo, ale to nevadí, takže tady děláme znovu tu zábranu, hlavně ne to. Ale k jednomu jsme se nedostali, takže bude to fajn. Teď. Tak, v noci jsme, jakoby v noci jsme uklízeli tady ten vinec po té srážce. Teď se nám to doufám, že povede a mašinka bude jezdit dokola. Tak jedem. Zase jedna zarážka, ale už jenom jedna. Nechceme riskovat. Můžeme jet. A mašinka to projela. Jede a doufám, že nevykolejí. Jede a vykolejila. Vypni to ty, ač to jde. Diváci se trošku šílili. Diváci narazili. Jo. Mašinka narazila. Je to mu polna. Na, Cole, ty tam právě. Můžeš. Cole přiletěl a obrátil mašinku. Ale ještě obří moje fratrce musí opravit kus, aby mohla vjet. Mašinka je policaj, tady. Mašinka není stále v cajku. Tak se o to pokusí Goltar. Musíme vyhodit strážce koula, protože jako ona... Protože zase hovno udělal. Udělal. Takže Goltar opravář. Goltar opravář. Nenatáčej mi hebu. Tak jo. Dělá, já to dám obratně. Můžete... Goltar nám ještě tamhle udělá, aby jsme znovu nevykolejili. Tamhle musí rozpojit... Tady nějaký Einstein přehodil výhybku. Já ne. Einstein ne. Ale musíme ještě uklidit, jak se teď viděli. Jsme narazili do pacientů. Nedávej tam ty další. Jsme narazili do diváku, který se fakt nastral a dost to tady bolalo. Tak jo. Můžem. Vlak. Jo, ty. Tak vlak. Vlak se rozsvítí a jeden. Teď se nám to doufám, že povede. Přidáváme plyn. Ubíráme. Jedeme do hlusu, jedeme pomalu. Přidáváme na plno. Zastavili jsme. Jedeme pomalu. Jako nějaký hlemíždi. To je trapné. Ale já vím. Tak to přidáme na plný koule. A tak mašinka je. Kdo teď to stopne? Jede. Vážně si myslíte, že jede. Tak to dáme na plný. Jede. A vykolejí. Tak můžem. Nazdar. Tak jo. Teď jsme zas v noci.
A mašinka tamhle má zase stejnou přes... A teďka naplno. Jen je naplno a nevykolejí. Ubíráme plyn, ubíráme. Za... Jede jako hovno. Teď to rozpálí na plný koule dost. A zase pomalu. Pomalu. Stop. Rozpálíme to do mostu a pomalu. Rozpálíme to, zastavíme. Rozpálíme to do mostu. No necháme rozpálené celou cestu. Jede, jede, jede. Teď nějaký čas, teď to podělá a vykolejí. Zahranář koul přilétá, ale vypadl ze svého stroje. Tak se tam musí nalít. Dá se nalíst. Leze, leze, až to že doleze. Zamkne a jde řídit. Tady vyhodí tohohle sem a nechá a dá velení Koltarovi. Nejlepšímu mechanikovi v celém světě. Taky Einstein to nechal zapnutý. Tak dobrý. Dobrý. Můžem? Vidíte mašinku? Vidíte mašinku? Asi ne. To je jedno. Tak jedem! Hey, my what the fire, hell, man, how many my time? No, teď to sopneme. Bude to poslední. A mašinku hodíme do garáže. Zastav. Nazdar. Teď tam jsme zazvedne poslední kolo. Vypneme pojistky úplně. Teď už se rozloučujem. Teďka jsme vypnutý. Vypínáme a čabas. Čau. Čau.